Čau lidi, vítejte u dalšího unboxingu. A dneska jsem si pro vás připravil, protože já občas chodím teďka s našima chodím nakupovat do Kauflandu, tak teďka tam nedávno udělali tu akci od 5. Tuším, jo, od 5. května tam běží akce takzvané Legendy. Legendy se nerodí přes noc. Propaguje to Jarda Jágr, je to taková prostě ve spolupráci s Českým hokejovým svazem, kdo máte knížku a vlastně sbíráte samolepky. Ty samolepky máte, že máte, já nevím, máte nákup na 350 a dostanete jeden balíček. Ten balíček se samozřejmě dá i koupit, stojí 19,90, takže 20. Ta knížka má 110 stránek a má to asi přes 200, myslím, že 210 prázdných míst, kdy vy vlastně nalepíte. Je to takový, co známe z 90, co my to známe. Takový album byly různý, taky byli hokejisti, byli fotbalisti, FIFA, Barbie a další, bylo to hromada, jo. Tady to je prostě kombinace český ten a máte možnosti další věci, takže se o tom pobavíme. Takhle vypadá ta knížka, já jsem ji teďka nedám, teďka si měl tu máte za, ona stojí, její cena je 299 korun a když máte vlastně tu kartu od Kauflandu, tu jejich kartu a vezmete to přes ní, tak vás vyjde na 149 korun. A ještě bonus máte, že vlastně se zařadíte do soutěže o 68 balíčků, který o jeden ten balíček obsahuje. Dres, šálu, puk a další propagační předměty a samozřejmě ty jsou podepsaný Jardou Jágrem, takže jako když si koupíte vlastně tuhletu knížku, tak automaticky, když použijete tu službu jejich tu jejich kartu, tak automaticky jste ve slosování, jo. Takhle vypadá ten jeden balíček a takhle já už je tady mám vybalený, na ty se teda půjdem podívat, takže já bych to jako nezdržoval a půjdeme si to rozbalit a půjdeme se na to podívat. Tak tady máme, vidíte, vypadá pěkně. Tady je namalovaný Jarda. Tady je, já nevím, nějaký kluk. Může to být klidně i holka, protože dneska to nepoznáte, když ty holky to mají na sobě. A jestli to je, tak můžou mít, dokonce jsem viděl, že dokonce v některých zemích hrajou kluci a holky společně, jako já, ty mají teda rozdělenou šatnu teda. Takže jak jsem řekl, je to prostě, koupíte na 350 korun v Kaufladu a dostanete takovýhle vlastně balíček, to obsahuje těch 6 kartiček, já je tady mám pochopitelně rozbalený, jo, ale my se na ně taky podíváme. A vlastně tahle ta knížka, jak jsem říkal, ta stojí 299 korun, ale když využijete tu službu Kauflad Card, tak ji vlastně máte za 149 korun. A plus ještě vlastně se dostanete do té hry, že je tam 68 balíčků, který jeden ten balíček obsahuje dres, šálu, puk a další věci a samozřejmě jsou podepsaný Jardou Jágrem. Jo, takže když to koupíte na tu kartu, tak automaticky se zařazení do slosování. Záleží, jestli vás vylosujou. Pak samozřejmě tahle ta akce platí od 5.5.2021 do 8.6.2021, neboli do vyčerpání zásob. Jo, je to exkluzivní kniha historie českého hokeje, takže tam budou možná i fotky třeba z 1918, já nevím. Jo. Dělá to vlastně Český svaz hokeje ve spolupráci s Kauflandem a propaguje to Jarda Jágr. Jeden ten balíček jsem řekl, že když byste si ho chtěli koupit samostatně, tak stojí 15,90, což je 20. A víc už bych tady k tomu neřekl, protože jo, a pak máte ještě bonusové aplikace, že jsou různý ty hry pro ty děti a samozřejmě na webové stránce hokejové legendy.cz je nějaká aplikace, jo. Takže to bychom měli, takže my se teďka podíváme na tu knížku, jo. A teďka sundám opatrně ten obal, abyste to jako viděli. A tady ještě máte napsaný vlastně to, co je zezadu, jo. Tady nám zezadu napsali, že vlastně legendy se nerodí přes noc, projít bohatou historii českého hokeje znamená prožít všechny radosti a těžkosti celé naší země. První hráči bojovali za osamostatnění na Rakousko-Uhersku. Dále generace pomáhala v boji s nacismem, do hokejových dějin se zasáhly komunistické procesy i rudá okupace, stejně jako pozdější uvolnění poměrů a současná svoboda.
My jsme chtěli nabídnout možnost projít celý tenhle neuvěřitelný příběh v obrazech. Věříme, že vám udělá stejnou radost, jako, jakou v naší jste dělal lidem český hokej. A tady zase vidíte, jak to přesně dělá, takže tady se můžeme podívat. No, takže tady vidíte vlastně, že tady vlastně začínáme, tady něco takhle píšou, já bych to neřečil, to je to přímo napsal prezident českého hokeje Tomáš Král. Jo, pak tady vlastně máte další povídání, tady je to, že máte k tomu tu aplikaci, že tady to máte Češi s mobilem, takže vlastně ono to za vás bude číst pro ty děti. Pak je tady vlastně, vidíte, že sténa 1.4 je 1909 až 1945, tady je to vlastně 1946 až 89, to je tady dva, vlastně od 90. let. Takhle to vypadá dál, takhle se tady můžeme podívat, vidíte krásný, a tady samozřejmě už tady máte ukázku, jo? Takže tady já se třeba podívám, jaký momentálně mám ty kartičky, jo? A já vím, že momentálně mám kartu 6, takže tu tady nenalepím, ale vlastně já se ještě můžu vlastně podívat do těch balíčků, takže otevřeme balíček, co ukrývá pevný balíček a rovnou si ty políčky nalepíme, jo. Takže tady to asi nebude jedna z prvních, jo. Ale tady je zrovna Jarda Jágr. Ale myslím, že tuhle tu snad dokonce myslím, že mám. Tady to nemám, tady to taky nemám, tady jsou dokonce nějaký holky, jo. Takže to je 19. Tady tu myslím, že mám taky tu desítku. Jo, takže tu mám, takže a tady tu kartu mám taky. Takže tuhle tu mám, 100%, to jsem teďka zjistil. Takže my napřed si projdeme ty karty, jo. Tady máme poslední kartíček. Jo, takže tady máme, to je zrovna osmička, tu myslím, že mám, ale nejsem si jistý. Jo. Tady zase vidíte takovýhle pěkný kartičky. A tuhle tu myslím, že taky mám, ale nejsem si jistý, jo. Takže my se teďka tady zorientujeme a musíme najít ty karty, které budeme lepit. Takže čtyřku myslím, že nemám momentálně. To jsem si jistý, že tu nemám, jo. Jo, takže... A výjimečně máme trojku. Já teda cvičně nalepím teda jednu. Takže takhle by to nějak mělo být. Já jsem to udělal jako nějak od boka, jako takhle jsem to nějak nalepil. Samozřejmě mohl jsem to nalepit rovnějiš, ale vidíte, že to radši zkoušet nebychom rádi, že jsme to nějak nalepili. Jo. Tak to jsou ty karty, takhle se to tam postupně lepí, já bych to tady neukázal, jo. Takže se tady podíme, to jsme na ukázku nalepili jednu kartičku, to bychom tady byli dlouho. Tady vidíte další, jo, tady zase nalepím šestku, tady už ji vidím. A tu šestku bych tady měl mít, jo. Jo, takže tyhle ty jakoby tady mám, takže tady vidíte další, co se budou lepit, jo. To už jsme v roce 1900 až 1945, to je pořád ta první půlka, jo. Takže tady máme zase, jo, tady vidíte, jak to tady krásně vypadá. Já bych to lepil, ale vidíte, že je to na dlouho. Jo, takže tady vždycky nalepíte tu kartičku, tady co je, tady máme ty karty, jo. A vidíte, jak je to pěkný, takže zase tady máte dokonce fotky i jako Rumunsko, jo, tady jsou světový, jo, pak tady máte další, jo, je toho tady opravdu hodně, jo, a to jsme teda jenom týplní půlky. Tady máte, jak se vyvíjeli vývoj českých dresů, jo, takže tady máte takhle 1911, jo, tady vidíte všechny ty dresy průběhu, ale tady bude nějaký zřejmě v 21. století, co byl poslední teďka, jo. Tady zase další, jo, to už je 1946 až 1989, jo, tady další, jo, tady taky, jo, to je ta první, to jsme v té druhé půlce, jo, teď se blížíme vlastně, pořád jsme v té první druhé půlce, jo. Takže tady vidíte, jak to vypadá, jak to pěkně vypadá, jo. A to jsme to teda pořádně ještě neotevřeli, jo? Takže se podívejte. Takže jsme teďka se tady se podívejte, že zase jsou tady pěkné fotky, jo.
Takhle to vypadá. Tady už je finále, tady vidíte, že už jsme v devadesátkách, jo. Mezi Jardou Jágrem konkrétně, jo. Já teda to nebudu teďka před váma lepit, to bychom to tady dělali dolů, ale abyste viděli, jak to asi tak vypadá, jo. Tady vidíte Jarda. My pokračujeme dál. Jo. A takhle to vypadá, jako takhle vypadá ten konec. Tady máte nějaký třetina, tady jsou ty zápasy, takhle to vypadá celý. Takže to bychom tu knížku takhle měli projetou. Já si myslím, že to bylo zajímavé a že se nám to bude líbit. Jo. Já si to teďka půjdu nalepit a pak se uvidíme za chvíli. Tak jsem zpět, už mám nalepeno. Celkově z nějakých 48 kartiček, samolepek, který jsem měl, jsem jich nalepil 42. 6 mi jich zbylo, to znamená, mám tady, kdyby někdo měl zájem, mám tady samolepku číslo 8, desítku mám dvakrát, pak mám tady jednou 71, 99 a 83. Jo. A když se na to podíváte, tak jako když já se podívám na ty konkrétně, které se mi nejvíc jako líbily, jo, tak tady třeba máte některé, které jsou takhle, to vytvoří fotku, ale třeba nejvíc se mi líbí ta 194. Jo, tam se mi docela povedla, protože ta byla nejtěžší. Jo. Tady to vidíte. Jo, já to teda ještě jenom takhle blíž, abyste to viděli. Ta je ze tří samolepek. Jo. To vlastně máte 196, 195 a 194. A vytvořilo to takový krásný obrázek toho stadionu. Tady máte přesně napsaný, kolik tam bylo diváků, jo, takže jako je to mazec. Další fotky se mi teda přibližně dobře povedly, ale musím teda říct, že je to docela sranda, protože někdy si fakt s tím musíte vyhrát. A je to lepovačka, proto jsem to lepil samostatně. Takže to bychom teda měli všechno. A jak říkám, tohletu akci mají teďka v Kauflandu, aby jsme se nepřeřekli. Takže já doufám, že zase nějaký kartičky mít budu. A kdyby někdo měl zájem, tak já vám na Facebooku napíšu, dávám svůj kontakt na Facebook, můžete mi napsat, kdo z vás má kartičky a chtěl bych se jich třeba zbavit. Tak se můžeme se domluvit přes Messenger a přes Facebook se můžeme domluvit. A že by je daruje, že je nechce, anebo po případě nějakou výměnu za nějaký stejný, který jsem vám ještě ukázal. Jo? Tak to by teda bylo všechno. Tak to by bylo, tak jsme teda společně se podívali na tuhle krásnou knížku. A doufám, že v budoucnu budou další samolepky. A jak jsem už chtěl říct, že tady mám těch 6 samolepek, jak jsem říkal, že desítka je tam dvakrát, jaký mám stejný, tak já vám to potom napíšu na Messenger, na sebe a na Facebooku, že se můžeme třeba domluvit, kdo by ty samolepky třeba chtěl se mnou měnit, a nebo mi je po případě můžete třeba dávat, jako kdo by je třeba nechtěl, jo. Kdybyste chtěli, měli zájem, já vám klidně dám i adresu, můžete mi je třeba poslat, kdybyste třeba chtěli, ale to mně přijde zbytečný osobně. To by teda bylo ke kartičkám všechno a všimněte si, teď se mi konečně povedla krásně nastavit kamera a vidíte, co jsem si pořídil jako správný příznivec státeku vlajku Spojené federace planet. Tu mám teda z AliExpressu, není teda licencovaná, ale je fakt pěkná. A doufám, že se vám teda ta knížka líbila a že příště zase budete rádi, když udělám zase nějaký unboxing. Tak čus u dalšího unboxingu.